lidi, dneska si pojďte se mnou dělat tříšť. Tak jestli jenom vydat Stanley Cup, Stanley Cup, teda Slushy Cup. Jsi dobrý Stanley Cup. Tak tady je já. Nemám na to čas. Já jsem říkal tátovi, že tady ta sklenička není na umytí. Sovinko, já jsem ti to měla. Aha. Protože to bylo opakovaný jako kráva. Leva. Tak. A já si jdu jenom ještě rychle pro pití, můžete jít se mnou. Ale stopnu si vás u tašky. Tak lidi, jdeme si tam nalít. Tyva, jsem nám vleli. Tak kdo si tam dá tohle pití, ledový čaj. Tyva, to nejde.